Dobrý den, vážení diváci, na konci února sledujete opět náš měsíční pořad Datel u starosty a mým obvyklým hostem je i tentokrát starosta města inženýr Karel Macko. Pane starosto, dobrý den. Dobrý den a zdravím naše diváky v tomhletom předjařím. V předjařím a v čase stále koronavirovém nemůžu se zeptat jinak a náš rozhovor zahájit jinou otázkou, nežli právě takovou, která se týká epidemie. Současný stav v Dačicích a v okolí, z vašeho pohledu, jak to vypadá, ještě připomenu pro divákům upřesnění, natáčíme v úterý 23. února. Jaká jsou čísla? Tak čísla, řekl bych, stagnují, možná lehce zvyšují, takže ke dnešku v podstatě v Dačicích máme celkem 53 identifikovaných nemocných, na Dačicku jako takovém je to 143 lidí. Zároveň v druhé polovině února bylo dočasně uzavřeno odběrové místo v areálu nemocnice z důvodu karantény. Jaká je současná situace? Už mohou Dačičáci opět chodit na odebírání vzorků? Tak podle mých informací už by mělo vlastně to odběrové místo zase fungovat, takže si myslím, že bez problémů se odbaví v Dačicích. A v Dačicích funguje ohledně koronaviru i poměrně nová služba, která se týká seniorů, kteří by chtěli být očkováni v Jindřichohradeckém centru. Město ve spolupráci s Dačicemi pro ně, dačickými dobrovolnými hasiči, pro ně zajistilo novou službu. O jakou jde? Tak my nabízíme seniorům, kteří v téhle chvíli teda se dotýká té skupiny 80+, kteří jsou osamělí, možnost objednat si odvoz do Jindřichohradce a zpátky do Dačic. Jak jste říkal, je to díky spolupráci s dačickými dobrovolnými hasiči, takže ten člověk, když chce odvést do Jindřichohradce, tak v podstatě se skontaktuje s naším odborem sociálních věcí, kde paní Nováková zprostředkovává tuhle tu službu, ta potom skontaktuje hasiče, domluví se na termínu a hasiči dotyčného seniora odvezou do Jindřichohradce a pak zpátky do Dačic. Takže by se dalo říct, že organizace jde za městem, vyřízení těch logistických záležitostí a potom přímo provoz a automobil a řidič půjde zda za sborem dobrovolných hasičů. Je to přesně takhle. A je třeba poděkovat dobrovolným hasičům, že se zase, řekl bych, k té spolupráci s městem takhle hlásí, stejně tak, jako se hlásil při nákupech lidem v karanténě a při dalších věcech, které třeba s covidem souvisí. A dačičtí dobráci k této službě zapůjčili to větší auto, tedy auto, do kterého se vejde víc seniorů. Proč se na to ptám? Jestli tedy lze to třeba skoordinovat, pokud se sejde více do seniorů na podobný termín, že by mohlo jezdit více lidí? A potom v případě, že by tedy jelo do Hradce více lidí než jeden senior, jak je to s nařízeními, s hygienou, s věcmi okolo koronaviru? Samozřejmě, ideální případ je takový, kdy těch seniorů je více, ale dovedu si představit i situaci, kdy prostě tam povezeme jednoho seniora. A pokud je o ta hygienická nebo epidemiologická opatření, tak vlastně platí standardní to, co kdekoliv jinde, to znamená roušky, respektive do budoucna respirátory, samozřejmě dezinfekce a rozestupy, takže ta kapacita té dodávky nebo toho mikrobusu v podstatě je omezená, že je potřeba tam zachovávat určité odstupy. A platí senior něco za tuto službu a případně pokud ne, tak kdo to platí? Senior neplatí nic. V podstatě ten odvoz a dovoz, řekl bych, toho řidiče zajišťují hasiči, takže to je jakoby dobrovolnická činnost a pak samozřejmě náklady s tím spojené, jako je nafta a podobně, tak to platí město. V tuto chvíli tedy pořád ještě je ve hře varianta, že by nemuseli v budoucnu lidé, kteří v Dačicích mají zájem o očkování, jezdit do Jindřichova Hradce, ale že by mohlo vzniknout i očkovací centrum přímo v Dačicích. Vy jste o tom jednal s Jihočeským krajem, už je nějaká odpověď, v jaké fázi se vůbec toto nachází, vlastně tento nápad zřízení případné očkovacího centra přímo v našem městě? Tak ta nabídka pořád platí. S panem hejtmanem jsem ji komunikoval vlastně prostřednictvím videokonference. On pořád říká, že prostě potřebuje vyřešit v téhle chvíli ty okresní očkovací centra, pak že se budeme bavit o Dačicích. Mám přislíbeno, že jakmile bude mít trošku času, takže mě skontaktuje. Na druhou stranu je třeba říct, že se patrně rýsuje i možnost, že by očkovali praktičtí lékaři, což kdyby se podařilo, tak v podstatě to řeší všechny problémy, protože v tom případě každý máme svého praktického lékaře, jsme zvyklí ho navštěvovat, navíc ho máme většinou v místě bydliště nebo v nějaké poměrně blízké vzdálenosti, takže pak
si myslím, že tahle varianta by byla možná ještě lepší než očkovací centrum. Vy jste právě s dačickými zdravotníky už jednal souběžně vedle jednání s krajem, zda by byly případně kruce ochotní pomoci zajištěním provozu toho dačického očkovacího centra, tak zřejmě tady od nich máte i zpětnou vazbu tohoto rázu, že by s tím neměli problém, pokud neměli. Jak se k tomu vlastně lékaři a zdravotníci z Dačic staví? Jednak tedy k možnosti, pokud by to bylo umožněno očkovat své pacienty v ordinacích, ale třeba i k případné výpomoci, když by vzniklo to očkovací centrum. Kladně, nebo aspoň ti, se kterými jsem mluvil, tak jsou ochotni přiložit ruku k dílu nebo pomoci v podstatě. Jediné, co je trápí, tak je, řekněme, poměrně velká administrativa kolem celé této akce. A pak mají trošku obavy, aby měli injekční stříkačky, protože vlastně ta vakcína nelze nabírat ve valné většině do klasické injekční stříkačky, jsou k tomu, a tam nakonec vidíme ve zpravodajstvích vlastně trošku jiné stříkačky, že mají trošku obavy, aby těchto těch stříkaček bylo dost. A ohledně, dejme tomu, zařízení potřebného materiálu, vybavení toho očkovacího centra, to všechno, pokud by to mělo vzniknout, tak šlo by to spíš za krajem, za městem, podělili byste se o to, nebo v takové fázi to ještě vůbec není to jednání? Je pravda, že takhle konkrétně jsme se ještě nebavili, nicméně předpokládám, že ty náklady bychom nesli společně s Jihočeským krajem. Možná ještě poslední důležitá upřesňující otázka, pokud by očkovací centrum vzniklo, kde by vzniknout mohlo v Dačicích? Vy už jste nějaký nápad měli, pak zase v tom jednání s Jihočeským krajem se to trošku někam posunulo. My jsme navrhovali, že by jsme dali k dispozici sportovní halu, ta nabídka pořád platí. Pan hejtman říkal, že by to viděl spíš v nějakém nemocničním zařízení, což v Dačicích asi problém taky není, na nemocnici tady máme. Takže řekl bych, že to má dvě varianty, buď to, řekněme, s větší kapacitou sportovní hala, která by se musela úplně zařídit, anebo varianta druhá je dačická nemocnice, kde asi toho zařízení by nebylo až tolik, ale zase na druhou stranu se to kříží s provozem té nemocnice. A poslední koronavirové téma, které bych s vámi rád probral, se týká přímo vás jako vaší osoby. Vy jste totiž napsal otevřený dopis předsedovi Senátu, sněmovny, premiérovi a předsedům parlamentních stran. Lze si jej mimochodem přečíst třeba na vašem facebookovém profilu. Vy tam zmiňujete několik oblastí, dotýkáte se tématu otevření škol, obchodu, funkčního chodu očkování, případně zachování antigenního testování. Co vás vůbec vedlo napsat takový dopis? Tak současná situace, protože to, co se děje kolem nás, tak není rozhodně nějak růžové a nějak optimisticky, že by nás to naladilo. A pak i to, že se na mě obrací čím dál tím více lidí, kteří jsou naštvaní, zoufalí v podstatě, mají pocit, že vláda na nás kašle, ve sněmovně se spíš politikaři, než aby se ty věci řešily jakoby věcně. A setkávám se i s názorem, že v podstatě tohleto celé je jeden velký kšeft, že jde především o peníze, že o to zdraví lidí jde až v druhé fázi, nebo řekl bych, v druhém pořadí. Setkáváte se i s jinými tématy frustrace, abych tak řekl, dačických občanů, nebo opravdu je čilí spíš to, že tady mají pocit, že se z řešení koronakrize stává politické téma? Právě, že trápí ty praktické věci. Jako ta politika je v podstatě netrápí. Řekl bych, že nakonec loňský rok jaro ukázal, že se spoustou věcí si umíme poradit sami, že občas je lepší, když vláda nic nedělá, protože nám aspoň neháže klacky pod nohy, ale trápí je spousta dalších věcí, ať už je to, že třeba nemohou chodit do práce, ať už je to, že nemohou jejich děti chodit do škol a podobně. Takže jo, jako řekl bych, že ta celková nálada ve společnosti je v tomhle případě velmi špatná. No a vy osobně v čem vnímáte práci ústavních činitelů jako, abych řekl, méně funkční? Tak ono, když se podíváte na zpravodajství nebo kamkoliv, tak v podstatě to vidíte, každý z nás to vidí. Jsme svědky toho, že vláda prostě to, co dělá, tak je jeden obrovský chaos, kdy se vyjadřuje jeden ministr, druhý ministr, třetí ministr, pak se vyjádří předseda vlády. Ty názory jdou leckdy proti sobě, nebo skoro bych řekl, že pravidelně jdou proti sobě. Občas mi připadá, že jde jenom o to, kdo dřív vystoupí v médiích, kdo bude důraznější, kdo zabere více toho mediálního prostoru, že vlastně o věc jako takovou nejde. A musím říct, že leckdy mi to připomíná spíš předvolební kampaň než řešení nějaké pandemické krize.
Slibujete si něco od napsání tohoto dopisu? Čekáte nějakou reakci? Čekám. Já doufám, že každý z těch, komu vlastně jsem ten dopis poslal, což je teda premiér, předseda poslanecké sněmovny, předseda senátu, ale i předsedové všech politických stran, které mají zastoupení v parlamentu, tak já doufám, že mi aspoň někdo odpoví. A pokud by tenhle ten dopis přispěl k tomu, že se něco aspoň trošku posune a trošku zlepší, tak si myslím, že to stálo za to ten dopis napsat. A tak uvidíme, jak to dopadne, a pojďme teď k nadějnějšímu a snad i veselějšímu tématu. Nová škola v Dačicích by se mohla dočkat nových prostor pro družinu. Je to téma, které se řešilo koncem ledna na 68. zasedání rady. Konkrétně se schvalovalo zadání zakázky malého rozsahu na zhotovitele projektové dokumentace. Dosud to na nové škole, na základní škole Boženy Němcové funguje tak, že vlastně se střídají prostory prvních a jedné druhé třídy, když se děti učí, normálně mimo covid, že přes den se učí, pak se musí vykladit lavice, dát ke stěnám židle, aby tam mohly odpoledne fungovat družiny. Vy jako město byste to chtěli vyřešit jinak. Jak? Ten požadavek je, nebo návrh je od pana ředitele už několik let. To řešení se neustále hledalo. A v téhle chvíli bych řekl, že už se nachází nebo se našlo. My jsme uvažovali o tom, že by se nastavil jeden z pavilonů, nicméně v téhle chvíli jsme se dostali k tomu, že bychom zastavili vlastně to nádvoří, co je uprostřed školy, které se stejně de facto příliš nevyužívá, a v tom nádvoří by vznikl nový, řekněme, takový malý pavilon, ve kterém by byly tři třídy pro družinu, samozřejmě sociální zázemí a plus teda nějaká vstupní hala, celé by to bylo napojeno na ty centrální šatny. A v téhle chvíli jsme ve fázi, kdy vlastně máme zase výběrové řízení na projektanta. Projektanta máme vybraného, rada ho bude teď vlastně v dohledné době schvalovat a budeme pracovat na projektu. Ten projekt, kromě toho, co jsem říkal, tak obsahuje samozřejmě i další věci, které souvisí. Je to úprava té jedné propojovací chodby, vlastně co je ze základní školy na gymnázium, druhé propojovací chodby ze základní školy k pavilonu tělocvičen, plus úprava sítí, základů a další technické věci. Takže výsledku by to mělo být tak, že základní škola Boženy Němcové bude mít k dispozici tři nové učebny pro družinu. A bude mít tím vyřešen právě ten problém, o kterém jste mluvil, to znamená to, řekl bych, provozování družiny v kmenových učebnách, případně i na chodbách základní školy. A teď mě když tak opravte, ale nemělo město už dříve právě nějakou zhotovenou projektovou dokumentaci, která snad počítala právě s tou variantou té původní nástavby, kterou jste zmiňoval? Ono to nebyla projektová dokumentace, on to byl jenom takový návrh, jestli se nepletu, tak se zpracovával v souvislosti s těmi centrálními šatnami, a byl to návrh právě ten, že se nastaví nebo zvýší o jedno patro ten spodní pavilon. Nicméně, když pak jsme to teď začali řešit, řekl bych konkrétně, tak se ukázalo, že ta nástavba by byla komplikovaná jednak po stavební stránce, ale i po stránce provozní vlastně pro tu školu. Takže pak vlastně jsme v rámci, nebo na základě té studie vymysleli návrh, že se zastaví to nádvoříčko. A já to teda osobně považuji za lepší řešení, protože nakonec to umožní i fungovat těm družinám nezávisle vlastně na zbytku školy. A jak by to mohlo být s případnou realizací tohoto projektu, kdyby k ní a hlavně za jakých podmínek by k ní město přistoupilo, protože jsou ve hře samozřejmě i dotace? Jsou, jako vždycky, u těch velkých akcí se vždycky snažíme sehnat dotace. Tak v téhle chvíli, pokud uzavřeme smlouvu s projektantem, tak předpokládám, že v letošním roce budeme mít hotovou projektovou dokumentaci a budeme v podstatě čekat na vhodný dotační titul ve chvíli, kdy požádáme o dotaci. Pokud dotaci dostaneme, tak budeme realizovat. A pokud neuvažovali jste o variantě, že byste to jako město platili ze svého, přeci jenom ta služba je využívaná, družina má kapacitu 90 dětí a je z té měř vždy, samozřejmě mimo koronavirový čas, zcela zaplněna, takže určitě to lze vnímat jako něco, co by mohlo být městskou prioritou. To ano, nicméně, jak jsem říkal, u těch velkých akcí vždycky čekáme na dotaci, takže předpokládám, že i tady vlastně se bude čekat na dotaci. Uvidíme, jestli v nějaké dohledné době se nám ji podaří získat nebo ne, a
Pokud ne, tak budeme řešit dál. Další téma, které jste řešili na radě, která byla poté, na 69. radě 10. února, bylo pořízení nové techniky pro městské lesy. Takže co, za kolik a proč dostanou městské lesy? Tak městské lesy si pořídí traktor, který by měl mít výkon 350 koní, plus frézu na drcení dřevního odpadu. Celá ta akce nebo celá ta investice by měla být ve výši 5 milionů korun a městské lesy ji chtějí krýt úvěrem ve výši zhruba 3 milionů korun. A pokud je o to, k čemu to má vlastně sloužit, tak dneska, když máme vykáceno, tak řešíme holiny a přípravu půdy pro zalesnění, jak tomu právě má sloužit, jak ten traktor, tak ta fréza. Samozřejmě kromě toho, že lesy ji budou využívat pro svou vlastní potřebu, tak ji budou poskytovat, nebo jejich práci bude poskytovat i v rámci služeb pro ostatní vlastníky lesů v našem regionu. Tak téměř vykáceno asi ne tak úplně, jako letos jsme měli už v předchozích letech, protože před covidem jsme tu měli kůrovce, aby jsme tu měli trošku veselou už předtím. Tak jak to vlastně městské lesy řešili v době, kdy tu techniku neměli vlastní, tyto práce s frézou a podobně? Tak zadávali se to jako službu, třeba v roce 2020 vlastně za tuto službu vyplatili 1 300 000 korun, takže teď místo, aby si najímali externisty, tak se to budou zabezpečovat vlastními silami, plus ještě naopak budou nabízet tu svoji službu dalším vlastníkům. Takže to bude ekonomicky výhodnější? Ano, podle všech propočtů to vychází, že by to mělo být ekonomicky výhodnější. Další téma, trochu exotické, trochu vizuální, ale má to i humanitní podtext, dačice budou zajímavé tím, že nad radnicí budou vlát cizokrajinné vlajky, jednak vlajka tibetská, jednak vlajka běloruská. Obě tyto rozhodnutí se opět řešily na radách 68. a 69. zasedání rady. Tak kdy která vlajka se objeví a proč? Tak první bude ta tibetská vlajka a tam bych řekl, že už se jedná o tradici, protože už myslím si, že možná 10 let už vyvěšujeme tibetskou vlajku a to bude vlastně 10. března. Je to takové připomenutí toho, že vlastně před 62 lety Čína obsadila Tibet, což sebou samozřejmě neslo to, že tibetská kultura je de facto potlačená, Dalaj Lama musel odejít do exilu, místo toho je Čínou dosazený Dalaj Lama. Samozřejmě při tom obsazování zahynulo nějakých 80 tisíc Tibetanů, což je samozřejmě taky tragédie. A v posledních 13 letech se jí dalších 156 Tibetanů upálilo právě na protest proti tomu záboru Číny. No a běloruská vlajka. To bude novinka, jestli. To bude novinka, to je letos poprvé vlastně. A tu plánujeme vyvěsit 25. března. Je to, řekl bych, takové vyjádření podpory těch, co protestují proti běloruskému diktátorovi. Protože zase, když se podíváte na zpravodajství, tak řekl bych, že v Bělorusku je to tak, že vůle většiny neznamená nic, že prostě tam sedí diktátor, který říká, jak ty věci budou a jak se budou dělat a podobně. A pokud s tím někdo nesouhlasí, tak buď skončí ve vězení, případně ho stlučou a podobně. Takže budeme vyvěšovat tu historickou vlajku Běloruska, ne tu, která se aktuálně používá. A je to takové, vlastně ten 25. březen je připomenutí roku 1918, kdy poprvé vzniklo Bělorusko, protože zase, když se podíváte na historii Běloruska, tak ta je velmi, velmi pohnutá, kdy se tam střídali z jedné strany Němci, Poláci, z druhé strany Rusové, takže jako ta země to skutečně nemá jednoduché a bohužel ani v současné době to nemají lidi z Běloruska jednoduché. Konkrétnější pomoc cílená mnohem blíže, než jsou vámi zmiňované země. Rada města schvalovala finanční dar pro obecně prospěšnou společnost Resident 2000, která své služby poskytuje také v Dačicích. Tak jakou službu konkrétně jste se rozhodli podpořit a jakým způsobem? Podpořili jsme půjčovnu kompenzačních pomůcek, to jsou vlastně ty pomůcky, které umožňují nebo pomáhají, řekl bych, v životě lidem, kteří mají nějaký handicap. A tahle ta půjčovna je jediná vlastně na území Dačicka, dá se říct.
tak jsme se rozhodli, že ji podpoříme. Nakonec poskytuje služby i právě dačickým občanům. A teď jste mi možná už odpověděl na moji druhou otázku, která se týká právě toho, že tato půjčovna má svoje sídlo ne v Dačicích, ale ve Slavonicích, ale přesto tedy dostala peníze, zřejmě nejenom, ale teď v tu chvíli od vás, jako na podporu, tak je to z toho důvodu, že právě dačičtí, pokud si chtějí pořídit v případě, dejme tomu, dlouhodobé nemoci nebo v případě pečování seniora, že by měli doma svého seniora, aby pro něj měli chodítko, gramofon, případně polohovací postel, tyhle záležitosti, tak jinou možnost tedy nemají, nebo nejbližší možnost je ta slavonická půjčovna. Je to tak, my jsme se v minulosti snažili najít nějaké, řekl bych, vhodné prostory v Dačicích, bohužel se to nepodařilo, takže proto ta služba se přesunula do Slavonic, nicméně, jak jsem říkal, poskytuje služby dačickým občanům, takže na to konto se rada rozhodla, že podpoří tuhle službu 18 tisíci korunami, tak aby mohla být vlastně provozovaná v letošním roce dál, jak se byli zvyklí. Teď ještě zaujal, jak jste zmínil tu snahu města třeba najít nějaké prostory přímo v Dačicích. Je to nějak v tuto dobu aktuální, nebo stačí to a funguje to tak, jak to je v těch Slavonicích? Já si myslím, že v tuhle chvíli to stačí, protože lidi jsou schopni vlastně do těch Slavonic dojet a dohodnout se, vyzvednout si pomůcky a podobně. A pojďme na kulturu, kterou v této době v podstatě žádnou nemáme, protože spousta věcí dostala zrušené termíny, nebo se odložily, nebo se zrušily úplně. První z takových témat, které ale už se připravují, je téma takzvaného protidrogového vlaku. To zní tak zvláštně. Vy jste řešili na poslední lednové radě, že by takový protidrogový vlak mohl dodačit přijet. Takže kdy a co si vlastně pod tím můžou lidé představit? Vagóny s čím? Je to skutečně vlak. Když by to někdo hledal, tak to najde i pod názvem Revolution Train. Je to akce, která probíhá už leta letoucí a je to skutečně vlak, takže vagóny, které jsou seřazeny za sebou a v těch vagónech je instalace, která v podstatě poukazuje na nebezpečí spojené s návykovými látkami, takže návštěvník těmi vagóny prochází a zažívá, řekl bych, za přítomnosti lektora takové situace, které mohou právě užívání drog nebo jiných návykových látek přinášet, takže je tam vagón, ve kterém se stanete účastníky dopravní nehody, je tam vagón, kde se ocitnete ve vyšetřovací vazbě, je tam vagón, kde se ocitnete v drogovém doupěti a podobně. Takže je to postavené na tom, že na vlastní kůži si v podstatě vyzkoušíte, řekl bych, takové ty situace, ve kterých se drogově závislí mohou ocitnout. A věřím tomu, že pro spoustu dětí, pro ty je to především určeno od 12 do 17 let, to může být takový zážitek, který je přinutí vlastně přemýšlet o tom, co všechno návykové látky člověku ze života berou. Ona to není samocená akce, na to potom navazují další akce, které se odehrávají přímo ve školách, takže je to besedy. Takže takový jako řekl bych prvotní impuls, kdy se ty děti nad tím mají zamyslet a pak se už s nimi dál pracuje vlastně v rámci těch besed. Musím říct, že jsem tenhle vlak viděl v Praze, mně se to hrozně líbilo, protože mi to skutečně přišlo jako věc, kde si prostě to zažijete. Že to není jenom suchopárný výklad, ale prostě je to věc, kde opravdu si absolvujete to prostředí, působí to na vás prostě nějakým způsobem. Takže za mě jako si myslím, že tohle je dobrý počin. A asi je jasné, že v tuto chvíli úplně nelze predikovat nějaký konkrétní termín s ohledem na situaci, ale výhledově ještě letos? Letos. Kdy? Letos. A já teda doufám, že se to podaří nějak do konce školního roku nebo někdy, řeknu, červen, ale ten termín skutečně není dneska určený a vzhledem k situaci, která je, tak nikdo si ani netroufá v té chvíli stanovit. Další událost, na kterou se chci zeptat, už měla proběhnout, konkrétně mi jde o vyhlašování ankety Sportovec roku Jindřichohradeckého okresu. Tamto pro Dačice je aktuální ještě o to víc letos, protože Dačice se spolu s Třeboní a s Jindřichovým Hradcem střídají v roli hostitelského města vyhlašování této reprezentativní události. A právě letos se to mělo být v Dačicích, mělo to být už 19. ledna, samozřejmě to neproběhlo. Jste v jednání s organizátory ohledně nějaké alternativy v této věci?
Jsme s Českou unií sportu, jednáme o, jednak jsme se domluvili v této chvíli o přesunu termínu na 30. března, takže uvidíme, jestli nám situace dopřeje nějakou takovou akci vlastně uspořádat. A pak se bavíme i o té formě, protože samozřejmě to nevypadá v této chvíli, že by to mohlo být standardní večer za účasti diváků, za účasti sportovců a všech těch zúčastněných. A spíš to vypadá na nějakou komorní formu, jestli se sejdeme, řeknu, na radnici nebo někde prostě v prostorách městských a předáme ty ceny v podstatě jenom těm sportovcům, kteří budou odměňováni, nebo jestli se to udělá nějak ve více fázích, aby se neschromaždilo tolik lidí, to v tuhle chvíli úplně nevíme. Takže jediné, co je v tuhle chvíli dohodnuto, je, řekl bych, ten termín 30. března. Ještě ohledně sportovce roku, vlastně každý ten pořadatel jednou za ty 3 roky, tedy Dačice, vždycky krom oceňování sportovců navrhne k ocenění ve speciální kategorii také funkcionáře z města. Tak jestli třeba v této věci jste třeba probírali také už s organizátory, jestli by k tomuhle mohlo dojít, a úplně asi tady nechci jména, ale jestli třeba máte nějaké tipy, kdo by mohl být oceněn. Já bych jenom chtěl říct, že to nejsou funkcionáři z města, protože to vypadá jako, že ne, tak funkcionáři ve sportovních organizacích. Já tomu rozumím, aby nevznikl mylný dojem, o to myšlo. Vždycky se navrhují, řekl bych, především zasloužilí, třeba organizátoři sportu a podobně. U nás to dělá komise volnočasových aktivit, takže já předpokládám, že i ti komunikují s Českou unií sportu a že nějaké návrhy začít spadnou. O jménech skutečně nechci mluvit. Tak to bych ani neočekával, spíš jenom jestli by na tyto lidi v této změněné situaci došlo. Předpokládám, že ano. Tak jo, a poslední akce, na kterou jsou dačičáci zvyklí na přelomu února, března, dačické kejklování, vždy tedy většinou první týdny v březnu hostí Dačice tuto přehlídku. Jak je to v tuto chvíli s programem, případně s náhradním termínem, protože v běžném termínu kejklování neproběhne? I tady se ten termín posouvá, nebo zatím ho plánujeme posunout na 9. až 11. dubna, takže v podstatě o měsíc, dá se říct. A zase samozřejmě všechno závisí na tom, jaká bude situace s covidem. I nakonec na to vlastně reaguje, řekl bych, reaguje se na to i celostátně, takže se upravují pravidla, upravuje se to, že těch souborů nemusí být zase až tolik jako při standardním roce. Myslím, že tam je v téhle chvíli, že třeba stačí se té přehlídky zúčastnit 3 soubory, aby už byla zapsána pro postup do dalších kol. V našem případě je v téhle chvíli domluveno 5 souborů. Jsou to soubory ze Strakonic, z Jindřichova Hradce, tady dačičtí ochotníci, Moravské Budějovice a Písek. Ozval se i soubor z Prahy, který by chtěl přijet, protože na rozdíl od nás, kteří se snažíme tu přehlídku udržet, tak Středočeský kraj zrušil úplně bez náhrady. A ten by přijel patrně, když by se posunul ten termín zase až do května. Takže pořád doufám, že v nějaké formě se i to dačické kejklování odehraje, i kdyby to mělo být zase třeba bez diváků, jenom pro ty soubory. Ale pořád to považuji jako jednu z věcí, která je důležitá především pro ty ochotníky a dodává jim chuť do další práce. A nakonec jsme zase požádali o dotaci o Český kraj, takže očekáváme, že ji dostaneme, takže uvidíme, co bude dál. Tak můžeme společně divadelníkům držet palce. Pane starosto, já vám děkuji za vaše odpovědi pro dnešní pořad. Já děkuji za pozvání a přeji našim divákům a vůbec všem dačičákům hodně zdraví v této nelehké době. A já už jenom připomenu, že další setkání se starostou na radnici v rámci pořadu Datel u starosty proběhne opět za měsíc na konci března, tak se nezapomeňte podívat. Na viděnou.